aby se to už nemuselo opakovat, je potřeba si ten prožitek opravdu zpracovat, přijmout ho, nebránit se, nesoudit, nekritizovat, nemít příliš dlouhodobé emoce jako následnou reakci, ale na druhou stranu žít naprosto přirozené emoce, které s tou situací souvisí. Dobře, v přítomném okamžiku zažívám, toto sesadili mě v práci, je to můj prožitek degradace, křivdy, lítosti a pracovního pádu. Přijímám tento prožitek a jsem rád, že ho prožívám pouze takto málo. Dovoluji si v dalším životě postupovat jiným způsobem a lépe, abych tento prožitek už nemusel opakovat. Pokud to správně uchopíte jako výzvu, jako karmu, jako zkušenost, můžete se dostat na mnohem lepší pozici v práci. Toto samozřejmě platí i na vztahy a na cokoliv jiného, i na zdraví. Vytváříme tedy vesmírnou objednávku, jaké zážitky v mém životě chci, jaké zážitky už nechci, a děkuji ti, duše, že mi v tom pomáháš. Současně ale musíme prožívat za duši její zkušenosti. Můžeme prožívat ve snu. Prosím tě, toto, duše, bych si rád prožil pouze ve snu. Některé sny jsou velmi emočně, chemicky silné.